Ne, zásobníky, vole. To mám beta ten, to mám beta ten. Na poštovský to ten je. Jo, je. Takový rozdíl nevýrazně, ale se bál, kdyby se bál, kdyby. Ne, to bylo v jednom kdyby tam. To je dobrý, slyšíme se. No, no hledám tě, kde jsi. Ale co lidla bych nepoznal? Jo, vidím. Kdyby je mikrofonečí, kdyby je... Piču. Hej, šaman tady dá se skupený bez přítlama a mě to úplně irituje. Hej, připadáš si jako X-Wing ze Star Wars? Já mám něco hlavně líbí. Jak my tam prostě neumíme vůbec, my prostě my jsme neuměli vůbec.